Krásný den, milí přátelé. Vítám vás u živého vysílání věštby z karet na měsíc září. A toto vysílání je určeno pro všechna vzdušná znamení, pro znamení blíženců, váhy a vodnáře. Takže prvním vzdušným znamením jsou blíženci, na co se mohou blíženci těšit v měsíci září. Tak blíženci, vy tady máte moc krásné kartičky. Máte tady setkání, máte tady lásku, máte tady hojnost. Takže první karta, milenci, což je karta právě lásky. Kdo lásku nemá, tak může potkat nějakého partnera. A kdo lásku má, tak bude se trošku více obnovovat, přijde nějaké lepší období pro vaši partnerskou lásku. Je tady i nějaká, tady mám kartu právě 2 poháry, jak jsem právě mluvila o tom, kdo z blíženců, kdo nemá partnera, partnerku, tak tady je karta rande, je tady setkání. Je tady láskyplné setkání, které je podpořeno láskou a stabilitou. Mám tady ještě králu, takže byste mohli potkat opravdu toho životního partnera. Jo, ono totiž, spousta lidí si přeje osudového, ale nepřejte si osudového partnera, protože osudovému partnerovi něco dlužíte. Jo, takže přejte si životního, takového, vedle kterého se budete cítit láskyplně, kterého budete milovat, on bude milovat vás a o kterého se můžete opřít, jo, prostě kde ta láska opravdu je. Takže tohle je právě ta stabilní láska, protože mám tady královnu pentaklu a to je stabilita. Takže opravdu může přijít kvalitní, stabilní partner do vašeho života. A pokud to nebude láska, tak je tady krásné setkání, láskyplné setkání, je tady dohoda oboustranná a vy můžete získat třeba práci svých snů, protože láska není jenom láska partnerská, láska k mému povolání, že to také může být, takže která mi přinese stabilitu. Takže blíženci určitě potkají lásku, můžou jít do nějakého nového zaměstnání, mají tady stabilitu, mají tady polepšení finanční, takže blíženci a vaše září by mělo být velice úžasné, těšte se, je to tady všechno krásně v růžových barvách, takže blížencům svítí zelená. Úžasné. Tak, barvička, která bude blížence provázet. Já jsem nad tím přemýšlela, proč v září blížencům svítí zelená, protože vlastně slunce je v paně a panám vládne Merkur, jo? A Merkur vládne i blížencům, takže proto blíženci mají září krásné. Teď mi to došlo. Tak barvička červeno-oranžová, takováhle, takže je to taky zase barva přitažlivosti, energie, vitality. Takže budete vyzařovat nějakou krásnou energii blíženci prostřednictvím této červeno-oranžové barvy. Tak, co vzkazuje blížencům duše? Síla náhody. Takže duše říká, náhody neexistují. Vám se může stát v září nějaký zázrak, pokud v něj věříte. Protože zázraky se dějí tomu, kdo v zázraky věří. Takže síla náhody neexistuje, něco nebo někdo zahýbe vaším životem a vaše duše bude u toho samozřejmě a ona už to ví a proto vás na to upozorňuje. Takže buďte všímaví, všímejte si zázraků ve vašem životě, všímejte si zázraků, samozřejmě nemusí to být nějaký veliký zázrak, ale i ty karty už byly takové jako pěkný, tak mohlo by to být něco hezkého, velkého, ale všimněte si i zázraků každého dne, jo, každodenního života. Takže vaše duše říká, může přijít zázrak. Zázračné řešení. Tak, blízká se vám na lepší časy. Ještě mě chybí pro blížence kamínek. A vám jsem vytáhla
dalmatin, jaspis dalmatin, to je napojení na zvířátka, jo? Na zvířecí říši. A teď já jsem si to dala dohromady, co se děje mně. Já tady mám, asi to taky už víte, že vlastně měli jsme problémy s kocourkem a když se napojím na tu říši zvířat, tak to je ten můj kocourek a tady právě ten zázrak, jo, na který my čekáme. Takže kéžby, budeme si to přát a bude to tak. Ale samozřejmě blíženci všichni tady máte jaspis dalmatin a to je napojení na zvířecí říši, to znamená, že zvířátka vám budou doplňovat krásnou energii zvířecí, takže hleďte zvířátka, choďte za zvířátky, je to vlastně jaspis dalmatin vám v tom bude pomáhat a bude vám posilovat vaše energie. Takže to byli blíženci. Dalším vzdušným znamením jsou váhy. Tak na co se mohou těšit váhy? No váhy vám vlastně toho 23. září vstoupí sluníčko do váh, takže vy teďka můžete pociťovat, že jste takový unavení, můžete mít méně energie, to je teďka úplně běžný u všech váh. A jakmile přijdou narozeniny, tak přijde právě příval té nové energie. Máte tady hnedka na první dobrou v září, tady máte mága. Vše je ve vás, jste plní energie, takže ta energie určitě přijde. Jste plní síly, vlastně máte dát sebe na první místo, máte si nastavit hranice, takhle ano, takhle už ne, jo, a prostě máte se prosadit, máte ukázat své pravé já, máte ukázat, v tomhle jsem šikovný, v tomhle jsem šikovná, tohle umím, jo, takže pokud půjdete na nějaký pohovor nebo tohle, tak máte sílu to vyhrát, protože máte tady velkou sílu. Na co si máte dát pozor, nemáte své síly přecenit, protože tady je kartička 10 holí a to je nabrala jsem si víc než unesu, takže pozor na to, abyste to právě s tím, jak jsem vám říkala, že máte dveře otevřené, jak všechno zvládnete, tak pozor, můžou nastat situace, že všechno nezvládnete, je tady, nabrala jsem si víc než unesu, takže trošku s rozumem, trošku hladinka dolů, jo, ale konec měsíce už tady máte hojnost, kartu hojnosti, kdy budete spokojení, maximálně spokojení, měli byste dosáhnout všeho, po čem jste toužili, protože devítka poháru je maximální spokojenost, mám vše, po čem jsem toužila, jo, takže krásný měsíc září, jenom pozor na přetížení, jo, prostě abyste to někde nepřehnali, protože tady máte břemeno, táhnu víc, než jsem unesla, jo, prostě abyste se nepřecenili, jo. Jinak tady máte krásné kartičky. Tak, váhy a barvička. Barvička pro váhy. Světle béžová, tak tahle béžová vás bude tak udržovat v té rovnováze, kterou vy potřebujete. Že jo, váhy potřebují rovnováhu. Tak, co vám vzkazuje duše? Váhy. Tak, co vzkazuje duše? Plán duše. Takže váhy. Duše vám vzkazuje, že vše, co se vám teď děje, už je předem připraveno. Neděje se vám nic, co by se vám dít nemělo. Takže váš plán duše se bude plnit v září a všechno, co se vám v září bude dít, je vaše a je to předem určeno. Takže jedete podle plánu duše a pokud člověk jede podle plánu duše, tak se mu daří. Takže je to skvělý. Tak, pro váhy ještě nemám kamínek. Kamínek pro váhy. A vám jsem vytáhla tady ten zelený. Malachit, já jsem se rovnou vzpomenout. Malachit. Zelený krásný kámen, který přitahuje prosperitu. Může pracovat i se zdravím. No a je to i o léčení růstu, takže prosperita, láska, léčení, malachit, zelený malachit pro váhy na září. Posledním vzdušným znamením jsou vodnáři. Tak, na co se mohou těšit vodnáři v září?
Tak vodnáři, všechna vzdušná znamení mají krásné kartičky, takže vzdušným znamením se bude dařit dobře, jestli září je právě ten měsíc, kdy ten vzduch je takový volný, tak je mi jasné, že prostě v září se bude dařit všem vzdušným znamením, že mohou konečně volně a svobodně dýchat. Takže vodnáři tady máte tady spokojenost, hojnost, radost a máte tady lásku. Také je tady láska. Takže vzdušná znamení se budou seznamovat, bude jim přicházet láska, ale bude se jim dařit i pracovně, protože tady máte císaře. Jo? Takže můžete právě získat právě i práci snů, nebo můžete nějak povýšit pracovně, ale každopádně vodnářům by se mělo dařit jak ve vztazích, tak pracovně, tak i prostě životně. Máte tady vlastně nastaveno, že vlastně protože císař dělá trošku pořádky, ale když si uklidíte když si uklidíte v sobě a kolem sebe, tak se vám právě otevírá krásný svět lásky, pohody, harmonie. Vodnáři, naprosto úžasný měsíc. Mělo by se vám, na co šáhnete, by se vám mělo dařit, tak to vám moc přeju. Tak, vodnáři a barvička. Žlutá, je tady kukuřičná žluť, zase jsme u žluté, což je barva optimismu, radosti, štěstí, tvořivosti. Krásná barvička bude provázet vodnáře žlutá. Co vodnářům vzkazuje duše? Vaše duše vám vzkazuje. Jdi dále, vše je vyřešeno. Jo, podívejte se. Tahle krásná kartička. To znamená, že vlastně teď už vlastně máte být jenom pozorovateli, jenom máte vlastně nechat věci volně plynout. A to, co k vám má přijít, tak k vám přijde. Ale mělo by to být pozitivní podle těch kartiček, jo? Mělo by to být pěkný. Tak a pro vodnáře už mi chybí jenom kamínek. A podívejte se, vám jsem vytáhla křišťál, tenhle krásný křišťál. Křišťál vlastně to je absolutní univerzální kámen na všechno. Jo? Takže křišťál vám bude pomáhat s čímkoliv, co budete po křišťáli chtít. Takže křišťál, kámen pro pro vodnáře. Kámen pro vodnáře na měsíc září. Takže nádhera. Takže to byla všechna vzdušná znamení. Přeji všem blížencům, vahám a vodnářům krásné září a vy ho asi budete mít krásné, protože budete moct svobodně a volně dýchat. Ale také je potřeba ukončovat, jo, tento měsíc září je právě ukončování, možná, že jste to zvládli už v tom srpnu, proto už budete mít takový jakože v září trošku Havaj. Takže užijte si krásné září, blíženci, váhy a vodnáři a já se budu těšit za měsíc a to už bude věštba na říjen.